My v Potrefenou se Bohnicích jsme si pro vás připravili další akci. Po úspěchu živé zabíjačky uspořádáme Čarodějnice v Potrefené Huse. Akce začíná 30.4. od 17 hodin na terase v Potrefené Huse Bohnice. Budeme zahajovat grilovací sezónu, takže se můžete těšit na grilování vepřový T-bone steak, hamburger, kuřecí prsíčka, maxi klobásy, můžete zapít výborným tankovým pivem, o atmosféru se postará živá kapela. Tímto vás všechny srdečně zveme a těšíme se na vaši návštěvu.